Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulator. No a dneska nás čeká jízda v úseku Kryváň Lučeněc, no a bude to s rychlíkem 801 Polana. Co tady máme? No máme tady druhou nulku, která vyšla, odkaz máte samozřejmě v popisku videa stejně jako minule. Za náma neschopnou 754036, no a potom souprava, která plus minus odpovídá řazení tady toho rychlíku 801. Co a jak jsou ty vozy, si řekneme cestou, nebudem to na začátek nijak protahovat, no a opouštíme stanici Kryváň, no a čeká nás zhruba 25 minut dlouhá projížďka až do stanice Lučeněc s tím, že nebudeme vůbec nikde zastavovat, je to dneska jenom, že se rozjedeme na začátku a zastavíme na konci, pokud se po cestě nestane něco předpokládaného, spíš nepředpokládaného. Kdyby nám práskla VZ-ka, tak bychom asi zastavili v průběhu. Každopádně teda minule jsme dojeli tady do stanice Kryváň. Pro jistotu upozorňuji zvláště asi pro české fanoušky, že to nemá nic společného s tou první horou, kterou vidíte, když přijíždíte do Tater. Je to mnohem jižněji. A pouze to má stejný název. Tu horu byste tady neviděli a nikdy by nebyla mlha. No, hned teda na začátek, co tady máme, kdy jedeme a tak dále. Je asi 6 hodin ráno, máme takovýhle sice letní, aby už bylo světlo, ale mlhavý ráno. No a tenhle ten rychlík má pravidelně tady ze stanice Kryváň odjíždět někdy těsně před čtvrtou, což znamená, že aby to bylo za světla, tak v létě stačí nějaká hodinka dvě zpoždění, což se u těch nočních vlaků může stát. No a tady jsem to umy dělal tak, že právě z důvodu poruchy té lokomotivy musela přijet na pomoc druhá, no a tím vzniklo to zpoždění a my tady krásně můžeme s tímhle rychlíčkem jet za dne. Jak vidíte, tak to řazení, jsou tam dvě lehátka nebo lůžka a pak tři klasické dvojky. Většina rychlíků už je tady prostě poměrně nudných a to jenom v podobě těch tří posledních vozů. No a proto jsem si vybral tady tenhle ten noční, který k tomu má ještě někdy dvě, někdy dokonce tři lůžka. Mají tam být lůžka, s tím, že ten druhý vůz, co vidíte, ten český, tak ten je přímej z Prahy, to přijede normálně na 283, myslím. No a to je vlak teda z Prahy a tady tudy má až do Košic. No a ten první, co máme za mašinou, tak to má být slovenský Vlab, v našem případě je to nebo Vlab EE, nebo nějaký ten novější, teď si nejsem jistý, co to je. Každopádně v našem případě je to takovýhle klasický BCčko, bral jsem, co bylo, ale myslím, že z toho vznikla docela pěkná souprava. Ten vůz z Prahy má být taky slovenský, ale když se podíváte na Wagon Web, právě tady na vlak 801, tak ve skutečném řazení tam uvidíte, že tam je, že tam někdy a ne jednou někdo vložil, že tady jel skutečně český vůz. No, mezi tím teda tady vyjíždíme na vrchol. No a máme tady předvěstník pro 80. Tady teďka, když se blížíme do zastávky pod Kryváň, tak tady právě je nejvyšší bod té trati. No a pak začneme zase klesat. Tady v tomhletom místě byl kdysi tunel, dneska je z toho takovejhle hluboký zářez s vybetonovanýma stěnama. No a před náma teda zastávka pod Kryváň. No a my můžeme v klidu ubírat výkon, protože tady nám to už těch 80 pojede úplně bez problému. No a taky ještě bychom si mohli říct, že my tenhle ten rychlík jedeme v tomhle úseku, co dneska vidíte, tedy Kryváň Lučeněc, ale celá trasa toho rychlíku je Nové Zámky Košice. Nové z Nových Zámků odjíždí 23.40 a do Košic přijíždí někdy před 7 hodinou raní, myslím 6.44. Takže je to takovýhle klasický noční spojení. V našem případě teda 2 hodiny zpoždění kvůli poruše rušňa, který vidíte tady za náma. No, 80 tady teďka už to pojede jak nic a my to naopak budeme muset přibržďovat. No a když jsme projeli zastávku pod Kryváň, tak to znamená, že nás čeká tady asi nejznámější zastávka, hodně často se tady fotí a tak dále, a to bude zastávka Píla, což není jenom zastávka, ale je to i automatické hradlo, takže jakmile uvidíte předvěst, tak se budeme blížit k tomu hradlu. Ale uklidním vás, to má ještě tak 5 minut čas. No dobře, 5 možná ne, ale je to prostě ještě kus. Mezitím tady ještě bude 70 jenom, což se pokusím nějak poznat, kde ta 70 je. Ale zatím to necháme takhle svištět 80. No, předpokládám, že už jsem řekl všechno. Odkud kam vlak jede, jak jsou tam ty vozy,
z Prahy, z Bratislavy. Jo, asi jsem řekl všechno, co jsem chtěl. No a snad nevadí, že teda ten první vůz je klasický BCčko, trošku jsem improvizoval, ale myslím si, že i tak je to pořád zajímavá souprava. Tak, a že by to bylo tady ta 70, to by mohlo být. Bylo na takovým nějakým místě a nějaký tyčky tady vidím a je to dokonce rychlostník. A dokonce jsme to stihli zbrzdit na těch 70, tak to má vypadat. Ani nemusíme překračovat rychlost. Víc nepředvěstěných rychlostí už tady dneska není, i když jo, je, tam ještě bude nějaká 90 ze stovky nebo tak něco, ale no, asi něco, co bychom si nezvládli pohlídat. No a tady teda je to poměrně dlouhý dvoukolejný úsek a taky je to hrozně dlouhý mezistaniční úsek, protože jsme projeli pod Kryváň, no a ještě bude Píla a potom Mýtna, což znamená, že jsou tady tři zastávky a pak teprve je Lovinobaňa, první stanice. No a tam se z toho zase stává jednokolejka na dlouhou dobu. Každopádně tohle to je opravdu hodně dlouhý úsek, takže dobře, že je dvoukolejnej. I když, jak už jsme se bavili minule, ta intenzita provozu tady není bohu jaká. No, my se pomalu jistě blížíme k té zastávce Píla, kde bude pomalá jízda, protože se tam něco dělá na kolejích, tak na to budeme myslet. No a kromě toho si tam taky všimneme portálu tunelu, který je no, z druhé strany možná vidět líp než z téhle, ale ukážem si to. No a původně, někdy před 150 lety, tam byl právě tunel, který pak byl ale zrušený s tím, jak byla ta trať zdvoukolejněná. Ono, je to takovej tunel, že se to dá snadno objet, takže prostě tunel zůstal tunelem, jednokolejným a dvoukolejka vede kolem a ta zastávka nová je právě, řekněme, vedle toho tunelu nebo těsně za ním. Tak už to bude za chvíli, ale jak jsem říkal, pomůže nám předvěst pro to automatický hradlo, takže tu až uvidíme, pak teprve to stačí, když začneme řešit. No a takovouhle krásnou soupravičku jsem si tady dneska vzal. Což jste viděli, že když zabírá jenom ta mašina jedna a veze ještě tu druhou a pak pět vozů, tak ten začátek, co byl do kopce, tak tam to teda byla docela makačka. Tak, té výstrahy se nelekejte, ta není pro nás, ale co pro nás je, tak je tady ta předvěst pro tu třicítku. Kontrolujeme tu naši předvěst, je tam volno, tak je to v pořádku. Tak, no a jdem to přibržďovat, ať tam neohrozíme pracanty. Začali kurně už tady po 6. hodině raní makat v takovémhle počasí. My tady jedeme ještě s nočním rychlíkem, který už měl být dávno pryč. Prvně jsem si říkal, dáme si to po tmě, a pak jsem si říkal, ne, nedáme si to po tmě, protože fakt bylo vidět kulový a nebylo by to ono. No a tady teď, když se podíváte doprava, tak tady je jeden portál toho tunelu. Tak, tady je mezi tím pomalá jízda. Tak, nebojte chlapci, dodržuju třicítku, nechci vás přejet. No, tady už je sice káčko, ale pracanti tady ještě budou. Každopádně to káčko není mašinkový, což znamená, že stejně musíme jet 30, až než nám projede celá souprava. No a houkat musíme taky kvůli tomu pískáčku. Tak, ještě jeden vagón není za zetkem a pak budeme moc zabírat. A kromě toho, že půjdeme pomalu do výkonu, se jí podíváme zpátky, protože tady je krásně vidět ten portál toho tunelu. Tak a na hradle volno. No a jdem zabírat. Co tady bylo? Tady je 70. Ono, když máte káčko, tak je to sice hezký, ale je potřeba si uvědomit, jaká tady byla ta traťová. Ale už ne na dlouho, za chvilku přijde taky rychlejší pasáž a tam to pak bude dobrý tankodrom, na to se připravte. Že rychlejší pasáž nebude úplně výhra. Ale co je výhra, tak to je ten sklon, protože tady to úplně nádherně rozjedeme. Tady zatím teda 80 jenom, ale už to je rychlejší pasáž. No ale vidíte, že úplně bez problému, když to srovnáte s tím rozjezdem z Kryváně, tak tady to sviští úplně nádherně. Tak a během chvilky tam máme 80, nevím, jak je to tady se sklonama, ale to asi rychle zjistíme.
jestli se nám to bude rozjíždět nebo nebude. Ale tady podle mě ještě pořád bude, tady pořád sjíždíme dolů. To jdeme zatím stále přibrzďovat. Tak no a čeká nás už jenom jedna zastávka, a pak teda první stanice dnešní, a to je Lovinobaňa, takový krásný název. No a tam právě se z dvou kolejky stává zase jednokolejka. To takovým způsobem, že musíme chtě nechtě přes vyhybku. Ale já jsem to ještě malinko ozvláštnil, protože tam je takový jedno hustý návěstidlo, který jsem právě konzultoval s autorem tratě, protože mi nebylo úplně jasný. Ale je to docela zajímavý, takže to za chvilku uvidíte. Mezitím ale ještě musíme projet zastávku Mýtna. No a hezky. Tady plaveme 80 podél cesty. No a jestli dobře vidím, tak už se nám tady z mlhy noří tabule. To znamená, že už se k té zastávce blížíme. Taky nám rychlo stoupá, tak ji zase umravníme pod těch 80. Hej, by se hodila nějaká automatika, no. Si představte, jak vám to i EDBčkem hezky přibržďovalo. Smůla, no, u takovéhle mašinky. Ale víte, že já s nulkama jezdím mnohem radši než se čtyřkama. Čtyřky sice mají automatiku, ale nemají to EDBčko. Takže ono je to asi jedno. No a jak vidíte sami, tak jsme projeli stovečku. No a tady právě začíná ten tankodrom, protože ona je tady sice stovka, to tady sice zdánlivě rovně, ale teda háže to tady strašně. Pak schválně si všimněte někde až směrem na Lučeněc dál, tak tam bude, budou taky ještě stovkový úseky, ale už teda s opoznání hezčím svrškem. A ne je takováhle houpačka, jako je tady. Ale vždycky je potřeba vnímat to, že mašina vám vždycky bude skákat mnohem víc než vůz a jízda na mašině bude vždycky méně komfortní než ve voze, protože ta mašina prostě váží minimálně dvakrát tolik, nebo zhruba dvakrát tolik, řekněme, a není tak dobře odpružená, to znamená, že tam nějaký to dopadávání na dorazy a tak dále, to je prostě jasný, že to nikdy nebude tak komfortní. Tak, mezi tím si to jdeme asi přibrzďovat na těch 40. A čím pojedeme pomaleji, tak tím méně to bude házet, takže to bude příjemnější. A tady se nám krásně z mlhy noří to návěstidlo. Tomhle je to fakt pěkný. Mám rád to ježdění v mlze, protože to má takový svoje kouzlo. Zároveň ale jsem jí dal takovou, aby byla nějaká viditelnost a neřekli jste, že z té krajiny kolem nic nevidíte. Tak myslím, že vidíte, protože už je docela i světlo. Ale zároveň to má mít takovou tu lehce strašidelnou atmosféru. Tak jo, tak hezký 40. S tím, že ono nám to ještě asi přesáhne těch 40, ono to tady klesá. Tak si to ještě před vyhybkou trošku škrábnem. No a pak projedeme stanici Lovinobaňa, což je po nějakých, já nevím, aspoň 12 minutách jízdy první stanice. Tak, takhle hezky na 40, a ta stanice, ta už je myslím rovnější. Zjistíme brzo. Tak, no a nejedeme jenom na správnou kolej, ale jedeme ještě o jedno dál. Jestli můžem ukázat na těch prudkých vyhybkách, jak se nám tam krásně vlní ta souprava. No a tady teď schválně sledujte, jak jsou tady návěstidla. Je taková zajímavost, kterou si nedokážu úplně jako předpisově vysvětlit. Ale uvidíte to za malou chvilinku. Teď už vidíte, proč jedeme tak, jak jedeme, protože tady je výluka a na kolejích se pracuje. I osobáček musel tady kamsi do háje na bok. No. A tady teď před náma jsou dvě návěstidla. Na tom prvním je volno a na tom druhým je pak 40 a volno. Nějak jsem se nebyl schopen s tím smířit a komentoval, diskutoval jsem to právě
s Jurajem, autorem tratě. No a tady to návěstidlo, co je před náma, tak to sem prej bylo dodaný potom, co se stala nějaká nehoda právě tady na té vyhybce, kterou kryje. No a je to návěstidlo, který umí jenom stůj, volno a posun dovolen, to znamená, tady se prostě rozsvítí zelená, ale to ještě neznamená, že na tom dalším nemůžete mít takhle hezky 40. Samozřejmě, že kdyby to bylo v dnešní nějaké moderní podobě, tak je tam aspoň 5světelný cesták s nedostatečnou zábrznou vzdáleností a tak dále. No ale tady je to prostě vyřešený. Tak, jak vidíte, že je to vyřešený. Tak, ještě dva vozy. Ještě jeden vůz. A jedem. Sypem to tam s tím, že před zastávkou Lovinobaňa zastávka je oblouček jenom 70-kovej. Ale no, vidíte, že to není žádný žihadlo, jo. Takže v klidu na těch 70. No a pak tam zase bude stovečka. No a teďka teda Lovinobaňa zastávka. No a potom nás čeká výhybna pod Rečany. Je to opět výhybna, ale je to stejný případ jako v minulém videu. Je to výhybna s perónama. Nevím, jak to tady Slováci mají, proč mají prostě výhybny, když jsou to normální staničky. Ale je to vedený jako výhybna, tak je to prostě výhybna. Tak a když máme celou soupravu za tou 70, což máme velice rychle, tak to jdeme rozjíždět hezky na kilíčko, no a teda výhybně a Podrečany, no a potom ještě seriózní stanice Tomášovce, no a budeme v cíli. Tak, teď zase na stovečku a zase to tady bude trošku skákat, ale potom přemýšlím, jestli to bude právě, no někde kolem těch Tomášovců je takový úsek, kde i od pohledu vidíte, jsou hezčí pražce, takže je to asi jako novější svršek. No a háže to opoznání míň, i když už tady to není tak zlý, ale ještě nejedem 100, ještě bude možná hůř. Zatím jenom 90. A tady tu stovečku určitě uděláme, bez problému. Ačkoliv právě přes tu výhybnu, jestli si to dobře pamatuju, je 90, což znamená, že až zase uvidíme nějaký návěstidla, tak to zpomalíme na 90. No a tady je zase trošku tankodromový úsek. A schválně si vidíte, jak jsou to úseky, kde jsou tady měněný nějaký pražce. Jsou tak nějak do toho dřevěný. A minule to taky byl takový úsek s těma dřevěnýma pražcema, který nejvíc házel. Myslím minule, ne v minulém díle, ale teďka pár minut zpátky. Tak, počkáme si, co bude na předvěsti. Je to volno, tak to má být. No a necháme tu rychlost spadnout na těch 90. A potom zase budeme zabírat. No a už nám nezbývá moc cesty. A tady to ubíhá dobře. Už žádná 70, ale hezky 100, chvilku 90 a pak zase 100. No a svištíte úplně nádherným způsobem. Tak, jdem to dávat pomalu do výkonu, ať nám to úplně nespadne ta rychlost. Že pod 90 tam 100 promáme a na vjezdu volno. Tak, zase míň jak 85 jede, si úplně nepotřebujeme. Nazdar lidičky, nestůjte tak na kraji, když projíždí rychlík. Pořádně. Moc se tomu nechce. A i to myslím taky malinko stoupá i v průběhu té výhybny. 85 a ne je moc víc. No a tady budeme stoupat teď prakticky pořád, sice jenom trošku, ale budeme. Což poznáte jednoduše. Protože tam nasypu plný kotel a myslím si, že ho tam budu muset, nebo ne muset, ale moc nechat ještě hodně dlouho. Tak, mám tam 8. stupeň, nic víc už tam dát nemůžu. Teď nám to za chvilku překročí těch 90, což bude úplně akorát, až celá souprava bude za. No a tady je právě ten hezčí úsek, o kterým jsem mluvil. Vidíte, že i ty pražce vypadají takový jako novější. No a jedeme skoro 100.
A háže to míň. Jako trošku to samozřejmě háže. Vám bude házet vždycky. Ale jenom tak jako zdravě, decentně bych řekl. No a teď teda už jenom krásná stanice pojmenovaná podle mýho jména. A to jsou Tomášovce. Nádhera. Pojďme hezky na stavečku. Stál jsem to jenom o jeden stupeň. Tu furt nechám svištět. Tak, tady jsou zase občas nějaký jiný pražce. Ale to by s křivýma kolejema nemuselo úplně souviset, i když v těch předchozích úsecích to vypadalo, že souvisí. Tak, no a během chvilky tady máme vzdálenostní upozorňovadla. A budeme opět u předvěsti. To zase musí uznat, že ty jednokolejné úseky téhle tratě jsou fakt kratoučký. Dvoukolejnej, že jo, ze Zvolené po první výhybnu Slatinka poměrně dlouhej. No a teďka dvoukolejnej Kryváň Lovinobaňa opět dlouhej. No ale ty jednokolejný, ty jsou kratonký. Během chvilky jste v další stanici. No a teď vidíte, že jsem tam hodil ten osmý stupeň. A jede to tak lehce přes těch 95, ale úplně se tomu jako nechce jet 100. Takže tady, ač jenom nepatrně, takhle to není úplně vidět, ale pořád to, řekl bych, lehce stoupá. Soudím podle toho, že to chce docela svištět. Vítám ten osmý stupeň, mám povolený všechno, co jde. Nikde mi nic nepřibržďuje. A čmelda. Nazdár. No a hezky stovečkou přes stanici. Je, mohl jsem si možná stlumit zvuk na mobilu, pardon. Hezky stovečkou. A druhý z hlaví a volno na odjezdu, fajn. No a teďka už nás nečeká vůbec nic. Už jenom poslední úsek do cílové stanice Lučenec. Kde má tenhle vlak být někdy? Někdy kolem 4:45, myslím. No a my máme, řekněme, ty 2 hodinky zpoždění. Teď nám to pěkně drží tu stovečku. On má ta ručička tak jako kmitá. Znamená, že nejste schopni podle ní úplně přesně říct, kolik vlastně jedete. Ale když se podíváte, tak plus minus kilometr, je to krásná stovka. A to tam máme furt plný kotel. Podotýkám. Můžu se podívat na tu předvěst té mlze. Dobrý je, jak ta souprava za náma se tak trochu třepe ze strany na stranu. Tak, no a my už teď budeme jenom čekat na poslední předvěst, kterou dneska potkáme, no a podle ní taky poznáme, že se blížíme do stanice, na jímž vjezdu je oblouk a do něj 60, která, schválně sledujte se mnou, bych řekl, že tady chybí předvěstník, jo. Možná jsem ho jenom, když jsem si to projížděl, přehlídl, ale řekl bych, že tady není předvěstník. Tak se na to schválně společně zaměříme. Ale rozhodně to předtím zhodíme do výběhu. Tak, je dobrý nechat trochu spadnout ty otáčky, až pak to dát úplně na nulu. No a co mám před námi? Hvězdový návěstidlo. No a jak vidíte, tak stále nikde žádný předvěstník. A to už by asi být měl, vzhledem k tomu, že ta 60 je kousek za tím vjezdovým návěstidlem, který je dál, než se zdálo. V té mlze to trochu zkresluje, vy vidíte tu barvu, ale nejste úplně přesně schopni říct, jak je daleko. Ale to nevadí. Jedeme už hezky 60. No a 60 bude tady někde za tím přejezdem, ještě před obloukem, no ale ještě před vyhybkama je tam znova 100, to znamená, že kdybychom nezastavovali, jakože takový vlaky tady asi nejsou, maximálně nějaký náklad, tak bychom mohli hned přes stanici to tam zase sázet a rozjíždět se. Protože je tu hned zase 100. Z toho ale dáváme výběh.
No a přijíždíme do našeho dnešního cíle. Peron už se nám tam nějaký rýsuje, akorát, že ten tak trochu není pro nás, protože budova je po pravé straně, taky peron pro nás musí být vpravo, to znamená, že tenhle ten vlevo to opravdu není. To až tady ten další. Tak, KPčko úplně nemáme, tak si musíme pokusit o nějaký odhad. Máme nějakých 5,5 vagónu. Řekněme, že mašinu počítáme za půl, když délkově je to trochu víc než půl. Tak a zároveň nechceme zajet úplně moc daleko, protože nechceme být 100% v zákrytu tady toho vlaku, že jo? Když trochu je to potřeba. Myslím si, že tady takhle nějak by to pomalu mohlo vyjít. A třeba to takhle bude dobrý. Tak, otevřem dveře, chvíle napětí, jak to vyšlo vzadu. Vyšlo to krásně, a ještě jsme uvolnili ten přechod i pro lidi, co jdou na ten orchestrion. No to jsem ani nechtěl, ale vyšlo to úplně nádherně. Jdeme dopředu, podíváme se tady na naši soupravu. No a já se s váma pro dnešek rozloučím, já doufám, že se vám další video líbilo, pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru. Upozorňuji, že mapa je stále rozpracovaná a je tady ještě hodně co dělat, ale časem snad bude ke stažení. Ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se krásně a čau čau.